centru Ostravy vzniká nová, moderní, rychlonabíjecí stanice pro elektrobusy DPO. Tři nabíjecí ramena průběžného nabíjení stavíme na ulici Valchařská. Nová nabíječka bude sloužit k rychlému nabití elektrobusů při každém pobytu na Konečné. Nabíjení bude trvat vždy 6 až 10 minut a elektrobusy po něm budou schopné absolvovat další jízdu na lince jako běžný autobus. Práce by měly být dokončeny na jaře příštího roku. Dobrou zprávou je, že od poloviny prosince se již vrátí autobusové linky přesměrované na zastávku vozovna trolejbusů zpět na zastávku Křižíkova. Vedle Valchařské máme novou nabíjecí infrastrukturu i tady na terminálu Hranečník, která funguje od letošního jara. Ostrava tak má tři strategické body, kde se budou elektrobusy nabíjet a odkud budou výjíždět obsluhovat přilehlé lokality. V daných místech se tím znatelně sníží produkce CO2.